Battle. Not Battle. Don't care. Když já jsem řekl, že jste borcové. Znamená, že se jako co? Když jí ven. Vyhrál jsem tu hru. Už jsem vyhrál. Rovnou dokoukejte do konce hru. Neocházejte to ven. Skoč dolů a umře. Jestli skočí dolů, tak umře. Možná neskočí dolů, prostě ten zmrt. Můžeš skočit dolů. Skoč dolů! Skoč dolů! Ne! To jak ho needitlo? Skoč dolů! Já ho zase needitl. Skoč dolů! Třetí pokus, pojď! Já to říkal! Neumím editovat, bohužel. To se nabíjí jak v kotku za zbraň. My. Nasijám, bohužel. Tady je rampa. Můžu jít rovno zpátky. Best. Co máš, kurva? Co prostě potkám za robota, kámo, po tom, co tady někoho hledám? Teď můžu skát. Nejsem. To co robíš? Skáp! Ty vole, to co ho střílí za nulu? To budu já vlastně asi, co? No pojď mi! Dostal smazáno. Co? Je z Ostravy? No. Ticho. Ty pičo. Ještě ta nejlepší zbraň, o můj bože. Neutíkej! Do píči! Sem! Stůj! Přebíj! Ente! To říkám ente. Yeah, no ajaj! Ojoj! O, ok, bylo rychlý. Držu bo. Kámo, dostal si zapnout ten stream, ty tupče. Z něho odejď. Nové kruzáry, co? Kámo, vážně, jako... Nevidím důvod, proč bych tě pušal, když dostal, ty nemáš zónu, takže... Takže pojď, zmrdečku. Nevím, co to je kurva v tom chatu, čel jsem čel. Jo, tak Matuš Master to vyřešil. Zdravíme do Maďarska.
Amlokena. No, já zatím good. No ale tak to je videjko, mytický tady ta hovno. No tak to si dám provin. To musím vyhrát. Počkej, já bylo luto jak svině. Co tady nesu pobrat, protože on insta měl jednou. Kurva. Ještě něco? Asi vše. OK. Let's go. Continue. Mám si pro vítězství. Tohle musím vyhrát, musím. Jaký crosshair, kámo, co máš? Fodu šut. To si děláš kokot, že jsem dostal snipe! To mi dal snipe on! Na 1000 kilometrů. Jebe ti? Kurva, tady je hodně lidí. Potřebuji zabít to pode mnou, ale on... On hraje jak smrt. Aha, on odešel. Tak tady máš na dílku. Na cestu. A pojď. Okay, next. Hádám, že jsem neprošel, dostal stěnu. Halo. Tak právě se zabil, no. Právě se zabil. On hraje PUBG. Tak jako po tom novým updateu se na ničemu divím, že? Jsem třeba přistál na Havrana, ale žádný tam nebyl, vole, takže... Tam už jsem vysnul full dřevo a jako... Je na čase vyjít, zmrdečku, kurva. Mám tady celý den. Však to je bot, chat. Aha, není. Je, tam je taky bot, ale... On umře na zónu. We lose.